Zdravím a vítám vás u dnešního videa. Nejprve bych chtěl poděkovat patronům ze Startovače, jejichž jména můžete vidět na obrazovce. Pokud byste chtěli také kanál podpořit finančně, podívejte se do popisku videa, kde najdete všechny potřebné odkazy. Zdravím a vítám vás u tohoto přenosu. Je mou smutnou povinností nás všechny seznámit s relativně novou hrozbou, která činí budoucnost naší galaxie značně nejistou. Jakoby všech těch problémů nebylo dost, že ano? Tak tedy, pojďme se pustit do práce. Nebylo by totiž vůbec moudré plýtvat časem. Abychom správně pochopili celkový rozsah problémů, do níž jsme se dostali tentokrát, je třeba vypravit se do varpu, hluboko do neklidného moře duší. Jak už víme, nachází se zde panství jednotlivých bohů chaosu. Horna, Zínče a tak dále. Jenže to není vše. Existuje zde i množství jiných forem života, nijak nenáležících ke členům Velké čtyřky. Daleko v regionu známém jako Beztvaré pustiny se nachází panství jednoho nesmírně mocného monstra. Jeho území je neustále obklopeno hustým, jako uhel, černým kouřem a krom zvuků nikdy neutichajícího průmyslu také vyluzuje výkřiky neustále mučených duchů. Slepí a neustále mutující démoničtí řemeslníci vytrvale živí výhně dušemi zatracených a nikdy nepřestávají pracovat na zadaných úkolech. Jejich pán totiž za hálku nestrpí. Jedněmi z nejstrašlivějších výtvorů opouštějících toto místo jsou takzvané Soul Grinders, biomechanické hybridy tvořené z mocných démonů a oceli. Ty musí před vypuštěním přísahat, že všechny duše, jež sklidí, poputují zde, do výhně duší, jak se ono prokleté místo jmenuje, že všechny stroje zničené Soul Grindry budou obětovány místním kovárnám a že pokud by se některý z bohů chaosu čistě náhodou pokusil na výheň zaútočit, Soul Grinder zapomene na věrnost komukoliv jinému a vrátí se, aby bránil svůj domov. A pánem jejich domova není nikdo jiný než Vashtor the Archifane. Vashtor o sobě po většinu své existence nedával vědět. A tak když se nedávno rozhodl vyrazit do hmotného vesmíru, všechny tím překvapil. Jedná se o jakéhosi poloboha inženýrů, vědců a řemeslníků a obecně je spojován s technologickým pokrokem. Tyto informace jsou relativně čerstvé a učenci se snaží tuto bytost spojit s různými událostmi z naší historie, aby se alespoň částečně podařilo objasnit jeho vliv. Někteří jeho v úvozovkách zrození spojují s událostmi temného věku technologií, kdy se věda velmi často dostávala do špatných rukou, se zrozením nekronů nebo stvořením Astartes typu Primaris. Jak už to tak s varpovými monstry bývá, pokud existují, a že Vashtor existuje, nejspíše mají prsty ve všem, co pod ně spadá. Tudíž je pravděpodobné, že jak temný věk technologií, tak vzestup nekronů mu pomohli v nabití větší moci. Vashtor se od božstev chaosu drží dál, a nemůžeme tak říct, že by patřil žádnému z členů Velké čtyřky. Naposledy vypluly podobné informace na povrch při debatách o jakémsi odpadlíkovi, bohu chaosu bojujícímu proti všem. Malal taky prý hrál sám za sebe. Zvláštní. Vashtor je pánem své říše, dříve zmiňované výhně duší, kde designuje a tvoří mocné zbraně, za něž si říká o duše smrtelníků, což je pro bytosti i materia relativně běžné platidlo. Tedy s těmi, kdo mu za to stojí, a nějak by mu mohli být prospěšní, tak s těmi obchoduje, a zbytek prostě bez milosti zotročí, aby pro něj dřeli do úmoru. Jak můžeme vidět, stejně jako v případě ostatních božstev, se sice na první pohled jedná o stvoření, které by teoreticky mohlo zastupovat i pozitivní části své sféry vlivu, ale není tomu tak. Na rozdíl od ostatních obyvatel oné nepříjemné dimenze, Vashtor v podstatě nelže a nijak se svými záměry netají. Místo toho vždy přichystá jasnou, pevně danou smlouvu,
podle níž se budou následující obchody odvíjet. Takový přístup by se nepochybně vůbec nelíbil například Hinčovi. A nejspíš se mu ani nelíbí, ale nic s tím nedělá. Ostatně, ničivé mocnosti chaosu jako celek si Vaštora spíše předcházejí, než aby proti němu vystupovali. Proč? Sám Archifane se stylizoval do role hlavního výrobce a prodejce démonických zbraní, využívaných na varpových bojištích. Všechny možné devastující hybridy démonů a strojů pocházejí právě z výhně duší a vzhledem k tomu, že na výrobu má monopol, stal se zcela nepostradatelným pro velkou hru, složité a nikdy nekončící soupeření mezi božstvy. Ti se sice proti Vaštorovi sami nikdy nepostaví, to ale neznamená, že jejich démoničtí služebníci se chovají stejně. Existuje nespočet monster, jejichž hněv si vysloužil, například Belakor, ale o tom až za moment. Vaštorovi se celé věky dařilo existovat a relativně prosperovat, ale nedávno došel k závěru, že takový život mu zkrátka nestačí. Dozvěděl se o prastarém proroctví, jež by jej mohlo dovést ke zbrani tak devastující, že by mu umožnila stát se pátým bohem chaosu a disponovat strašlivou mocí. Z toho důvodu se rozhodl uzavřít spojenectví s vojevůdcem a pánem Černé legie Abaddonem z Nesvětitelem. Byl to právě on, kdo stál za stvořením takzvaných Arks of Omen, odporných monstrozit postavených kolem už tak nebezpečných Space Hulks. Běžný Hulk je amalgámem množství plavidel, jež byly v průběhu let ztraceny ve varpu. Mohou na nich přebývat Xenos, démoni, chaotické kulty, orkové, v podstatě cokoliv. Archy, tedy Arks of Omen, jsou ještě mnohem horší, neboť jsou těžce pancéřované a velmi dobře vybavené. Více si o nich však povíme v separátním přenosu. Prozatím je hlavní vědět, že je to Vaštor, kdo tyto nesvaté kreace uvedl do provozu. V průběhu Abaddonových nedávných kampaní v uvozovkách osedlal Vaštor jeho osobní archu, Orak Unleashed, a se svou vlastní armádou se vydal zaútočit na The Rock, pevnost legendární kapituly Dark Angels. Tam se vypravil proto, aby se mu podařilo ukořistit poslední dílek skládačky, známé jako klíč. Tento klíč odemyká jeden zámek a za tímto zámkem leží ona prorokovaná zbraň, o níž jsem se zmínil dříve. Vaštor se chce stát plnoprávným bohem a došel k závěru, že k tomu potřebuje tuto zbraň s velkým Z. Zbraň je prý artefakt vytvořený rasou Old Ones, ale nic bližšího nám není známo. Zbraň se nachází skrytá pod zámkem, což je jakási alternativní dimenze, tedy nejspíše ani varp, ani hmotný vesmír, a aby se tam mohl dostat a v uvozovkách odemknout zámek, potřebuje klíč. Klíč se skládá z mnoha různých částí, ale Vaštor je trpělivý a zatímco ubíhaly tisíce lidských životů, tento jedinec nezahálel. Postupně schromažďoval jednotlivé dílky, například zčernalý, pravděpodobně ohněm poškozený kogitátor ze světa Loom 4, meč z Kortozy 3 či úlomek světa Arthas Moloch, což však není vše. Vraťme se na okamžik do dnů Horovy hereze, konkrétně kamsi na východ od Terry. Lionel Johnson se v těchto dnech pokoušel proniknout bouří Ruinstorm, čemuž používal prastaré varpové zařízení zvané Tuchulcha. Tomu pomáhalo, v omezené míře, navigovat skrze neklidné moře duší. Ale nakonec se tento stroj přiznal, když promlouval skrze tělo mrtvého dítěte, že Ruinstorm je příliš i na něj. Tuchulka je však součástí trojce zařízení. Uroboros a Plagueheart se Vaštorovi získat podařilo, ale poslední díl skládačky se nacházel v držení Dark Angels a tak se odhodlaný polobůh je vypravil získat, co potřeboval. Vaštorova vojska Dark Angels napadla a s ním v čele se na pevnost i úspěšně nalodila. Ale právě v moment, kdy měl Vaštor vítězství už skoro na dosah své odporné démonické ruky, objevil se již dříve zmiňovaný Belakor, který nehodlal nechat situaci jen tak.
Démonická vojska se postavila proti sobě, což umožnilo imperiálním posilám, aby dorazili a ještě tak stihli do bitvy zasáhnout. Zuřivost zachvátila Vaštora, který se tak na svého soka vrhnul a zahájil souboj titánských proporcí. Na jedné straně temná magie, na straně druhé výdobytky varpem sycené technologie. Duel byl relativně vyrovnaný, tedy až do doby, než Belakor pronesl na Vaštorovu adresu strašlivou urážku. Svůj plán splnil a s úsměvem bojiště opustil. Pán technologií stále bez sebe vzteky pochopil, že tady již ničeho nedosáhne, a tak uprchl také. Tato porážka jej však netrápila dlouho, neboť v brzy následující bitvě o Idolatros se mu podařilo získat poslední fragment klíče. Vaštor tehdy sice ztratil svou archu, ale nahradil ji ohavným Wyrmwoodem, skorumpovaným a pokřiveným úlomkem planety Caliban, vybaveným nyní plně funkčním klíčem. Následně otevřel jakýsi tajemný portál a doslova vyvrtal novou cestu skrze prostor, ne nepodobnou tomu, čemu my říkáme Webway. Vaštor je monstrum disponující nespočtem různých schopností a dovedností, ale z největší pravděpodobností víme stále jen o zlomku z nich. Začněme však u té nejběžnější, v uvozovkách, kterou je let bez pomoci křídel. Ne, že by křídla neměl, to má, ale ta slouží spíše k jiným účelům. Čepele, z nich se skládají, dokáží emitovat energetické pulzy, přeskakující z cíle na cíl jako elektrický výboj. K tomu se dokáže obklopit mrakem smogu, zcela dusícím vše, co k životu potřebuje kyslík. Jedním pohledem dokáže perfektně analyzovat jakýkoliv stroj do poslední součástky, včetně těch nejkomplexnějších zbraní, a absorbovat všechnu energii, kterou na ně tyto zbraně vrhnou. Tu pak dokáže zadržet a využít buď k zacelení vlastních ran, nebo ke zničení nepřítele. A nakonec dokáže emitovat škodlivý strojový kód, jimž může například narušit fungování voxových systémů. Tak tedy, to je Vaštor the Archifane, nová hrozba pro lidi, a nepochybně nejen lidi, po celé galaxii. Ještě si nejsme jistí tím, čeho všeho je schopen, ale je nespochybnitelným faktem, že je nesmírně nebezpečný. A pokud se mu podaří získat onu zbraň, situace bude dost možná ještě mnohem, mnohem horší.